Čade, o tomhle projektu ví? Ví o tom, že chcete jeho projekt, do kterého dal půl srdce, použít ke svý ješitnosti? Prostě ke svý pomstě pečopákům, kteří vám ubližovali? Milá Belindo, kdybys byla jako já, prostě pečopák, co ani nemá přátele, chápeš, proč to chci udělat? Chci, aby viděli, že tehdy nebylo správné mou laboratoř zakázat a zavřít. A taky, nebýt tvého bratra, by se mi to povedlo. On světu ukázal, co se v mé laboratoři děje. Jenomže oni netušili, co jsem chtěl dokázat. Rovnou mi to tu zavřeli. A teď toho budou litovat a ty se teď posaď. Tak to mě ani nenapadne. Chci jít i hned za Jadem. Vážně? To ti ale nemůžu dovolit, protože máš v sobě jisté zkušenosti a věci, které jsi teď o mém výzkumu zjistila. A právě proto z téhle laboratoře nikdy neodejdeš, dokud ti úplně nevymažu paměť a dokud z tebe neudělám pečopáka, co do světa normálních pečopáků už nepatří. Protože víš až moc. Jako o tom vašem úžasném projektu a tak. Tak víte co? Za to, že jste takhle zničil mou nejlepší kamarádku, se o tomhle dozví celý svět. Že vaše laboratoř je zase tajně otevřená. Odveďte toho pečopa. Ne. Pojď, Penny, jdeme. Tak fajn, Belindo. Vy jděte hlídat ven, ať se Jade za žádnou cenu sem nedostane. Tak fajn, Bel. Nebo může. Jistě, že Jade o mém projektu Penny Link ví. A jistě, že ví i o těch dalších třech projektech. A ty budeš čtvrtá. Ty tři se malinko nepovedly. Protože, řekněme, ano, mají nadpečopskou sílu a mají schopnosti, o jakých se k pečopákům jenom mohlo zdát. Ale můj výzkum se nepovedl. Nezjistil jsem, proč je mají. Možná jsem jim nějaké i přidal. Ale to už je jedno. Už to nejsou obyčejní pečopáci. A ty taky brzo nebudeš. Věř mi, spolu změníme svět. Vy jděte hlídat. Dobře. Děkuji, ty tu zůstaň. Chytíš mi, Belindo. Cože? Ne, tak to teda ne. Ale copak, holka, nemáš sílu? Víš, ten dortík ti vlastně měl udělat to, co udělal. Předpokládal jsem, že ti zničí tvé schopnosti vnímání tohle světa a schopnost pohybu. Tak fajn, posaď se. Ach jo. Tak fajn, Belindo. Neboj se, uděláme ti pár výzkumů. Mě vážně moc zajímá, proč máš tyhle ty nadschopnosti. Chtěl bych to moc vědět. Slibuju, že se budu snažit, aby si co nejdříve nic necítila. Cože? Ahoj, Tome.
Tak jsem tady, kde je Bel? Jenom klid, Pegle se s ní teď baví. Na té naší práci. O té naší práci. Říkala, že do toho s námi půjde. Opravdu chci vidět a poděkovat jí. Ne, to teď nebude třeba, Jade. Ale já vážně chci vidět. Pegle! Ahoj, Jade. Proč jsi to udělal? Proč jsi mě zaprodal? Myslel jsem, že je to obyčejná smlouva. Taky, že je. Jade, my potřebujeme nějakýho pečopa, co nám poslouží takzvaně jako pokusný pečop. Ale to přece nemůžeš, Pegle. Jasně, že můžu a budu to dělat. Buď do toho jdeš se mnou, nebo i hned zmiz. Belindo, já tě odsud dostanu. Ne, to nedostaneš. Buď to nám pomůžeš, Jade, jak jsi slíbil. Dodržíš svůj slib. A řekněme, tvá holka nám tak trochu pomůže. Fajn, ale chce být u všeho, co jí budete dělat. Neboj se, to taky můžeš. Začni tím, že mi podáš tamhle tu tyč. Takže omlouvám se za pauzu ve videu, lidi. Bohužel teda musím mít u tohohle videjka, protože je zrovna doba oběda, tak bohužel u tohohle videjka budu obědvat, takže sorry. Předem se omlouvám a teď jdeme na videjko. Jade, fajn, podej mi tamhle ten krystal. Proč? Co s ním chcete dělat? Vůbec nic. Tak fajn, Bel. Víš, jak jsem říkal o tom, že zdá se, že prostě nemáš ani normální jakoby krev, jako ostatní pečopáci, nebo normální schopnosti. Tak to je pravda. Zažila jsi už tolik bojí, při kterých jsi málem zemřela a nezemřela jsi. Jako by se pokaždé vstala z mrtvých. Jsi jakýsi zvláštní pečopák. Pegle, co chcete dělat s tím mečem? Jade, ukážu ti, kdo doopravdy je ta tvoje Belinda. To s ním chci dělat. Sakra. Co to? Dost. Belindo, jste v pohodě? Ani jsem to necítila. Jak to? Víš, to je právě to. Něco se ti stane a jakoby tě to jenom polechtalo. Jak jím? Jakoby se ti vůbec nic nestalo. Podívej, máš dokonce i rychlou schopnost regenerace. Vidíš? A tvá rána je pryč. Úplně pryč. Belindo, jak to? Co se to? Já to nechápu. Já taky ne, Jade. Nevím, co je v tomhle za divný kouzlo, nebo tak něco. Nevím proč, ale takováhle jsem od malečka. Nechtěla jsem ti to říkat. Vidíš, Jade, tvá holka není obyčejný pečopák. Jako my. Je to poněkud záhadný druh pečopa. Vždyť dogy bývají ti nejslabší pečopáci na světě.
Dogy bývají ti, co by se měli uctívat pro jejich krásu a moc, ale jsou slabé. A Belinda by měla být taky. Tak to teda ne. Vidíš, co jsem to říkal? Svázat. Ne. Je nebezpečná. Musíme ji prozkoumat více. Jade, Belinda, si tu s námi teď chvíli pobude. Ty můžeš jít. To snad ne. Jade. Belinda je prostě zvláštní pečop a proto tu musí zůstat. Pitomej řetěz. Asi máte pravdu, pane Pigové. Půjdu. Promiň, Bel. Ale toho je fakt divný. Máš divný schopnosti a nečekaný věci prostě. Co ještě přede mnou tajíš? Víš co? Je mi to jedno. Chci vědět o tobě úplně všechno. Proto tenhle výzkum dovolím. To nemůžeš. Nejsi já. To sice nejsem, ale jsem tvůj manžel. Pigle, dělej, co musíš. Tak fajn. Myslím si, že by se naše Bel měla trošku prospat na zítřek. Pigle, pust mě ven. Tak na to zapomeň. Tím, že jsem ti dal tam ten speciální koláček. Máš teď mnohem silnější schopnosti. Jak jsem zjistil, ten koláček ti měl schopnosti vzít, ale ještě ti je přidal a proto budeš v téhle místnosti. Vy je hlídejte. Zajdu si pro něco, pro pár věcí. Tak fajn. Pigle, přišel jste na něco? Jo. Zdá se, že naše Belinda není obyčejný pečobák. Tak fajn. Ahoj, Bel. Ty za tohle můžeš. Vypadni. Bel, přišel jsem ti jenom dát jídlo, už jsi nejedla 3 dny. Vypadni. Vypadni, než se opravdu naštvu. Protože, jak se sám slyšel, teďka mám mnohem silnější schopnosti. I když je to totální blbost mít nějaké super schopnosti, tak toho mám fakt dost. Změny chování, tohle jsem očekával. Jade, vypadni. Ale já tě přišel vypadně. Sakra. Au. Jak jsi to udělala? Já nevím, promiň, tohle jsem... Sakra. Je mi to líto, Jade. Asi nejsem úplně normální pečop, ale promiň, toho jsem nechtěla. Ty jsi po mně hodila normálně plný koš jídla. Sakra, jak jsi tohle dokázala, jenom vždyť se z toho ani nedotkla. Co? To je nenormální. Jade, pojď od ní pryč, je nebezpečná. Jade, neodcházej, prosím. Jím. Furt. Já už jsem skoro po jídle. Jade, vrať se.
Asi byste měl svůj výzkum dokončit. Musíte z Belindy udělat normálního pečopáka. Nechci, aby byla takováhle, taková divná, jak kdyby ji něco ovládalo. Spolehni se, Jade. Tvá přítelkyně bude jako vyměněná po mém výzkumu. Fajn, ale slibte mi, že jí to nebude bolet a neublížíte jí. Dobrá, slibuju. A teď běž, Jade. Fajn. Kluci, přiveďte Belindu. Ale pane, slíbil jste Jadému, že ji dám do pořádku, ne? Pojď, chce tě šéf. Co po mně chcete? Belindo, uklidni se, nebo tě budu muset uspat. Jsi teď dost nebezpečná. Jak si tvé schopnosti tím, že jsi naštvaná, nějak podivu hodně zesílily. Já chci vědět, proč. Vemte ji. Tak fajn, tak se na to podíváme. Omlouvám si za krátkou pauzu ve videu. Jak jsem říkala, je zrovna doba obědu, tak musím i jíst. Takže tak. A my se vrátíme k příběhu. Tak fajn, kluci, sundejte jí provazy. Ale šéfe, říkal jste, že je nebezpečná. Ano, to je. Ale také jsem říkal, že jsem vědec, který už těhle případů pár zažil. Dokážu si s nimi poradit. No tak. Fajn. Dobrá, už nemá provazy. Jděte ven hlídat. Fajn. Pojď, Jacku. Tome, jdeme. Co pak s tebou budeme dělat? Tak jo, už vím. Kde pak to máme? Tady to je. Elektrický obojek. Při každém útoku na nějakého pečopa, či pokusu o útěk, nebo snad, kdykoliv budu chtít, dostane elektrický šok. Tak fajn, teď ji můžu probudit. Zapnout. Vstávej, Bel. Co se to děje? Pigle, zabiju tě. To nemůžeš, Bel. Má drahá, možná nemáš řetěz ani provazy. Ale máš něco mnohem lepšího. A teď mě budeš poslouchat. Dost! Co? Elektrický obojek? To jako vážně? Skutku staromódní nástroj. Ano, to je staromódní, ale když budu muset, použij ho. Pokusíš-li se o útěk z téhleté laboratoře, obojek ti dá takový šok, že tě zabije. Tak fajn, co mi jiného zbývá? Že jo, taky si myslím.
co to čtete? To, co by tě zajímat nemělo. A teď jdi do své cely. Dělej. Pamatuj, máš elektrický obojek. No tak fajn. Tak se mi to líbí. Bel, vstávej, dnes teprve začíná náš výzkum. Ani náhodou? Jak chceš? No tak fajn. Jdeme. Dozadu, do vedlejší kanceláře. Tak fajn, tohle je na vedlejší kancelář, Bel. Respektive konec naší laboratoře. Ale já už jsem dávno polívce. K čemu je ten počítač? K čemu? Na sledování naší laboratoře a všeho ostatního a k ovládání toho obojku. Jako jak ovládání toho obojku? Vždyť ten se ovládá sám, když neudělám to, co vy řeknete. Ano. Ovládá se skoro sám.